Krásný den, ženy. Já vás moc zdravím. V dnešním videu bych vám chtěla povyprávět o tom, jestli majzena je ta správná volba a pokud ne, tak jakým způsobem ji nahradit. Majzena neboli škrob z kukuřice se často používá k výrobě různých dezertů, zahušťování omáček a tak dále. Ale není příliš vhodná u lidí, kteří mají trochu oslabené zažívání, ve smyslu, že se jim nafukuje bříško. Zase si půjdu pro vysvětlení do makrobiotiky, respektive tradiční čínské medicíny, kde vlastně jednotlivé potraviny zařazujeme podle toho, jestli mají spíš expandující energii, anebo takovou směrem dovnitř. A na té škále od yangu po yin, což je, ten yang by byl směrem dovnitř a yin by byla právě ta expandující energie, ta majzena je spíš u té expandující části. To znamená, všechno, co je hodně yinové, může mít za následek v těle, že se nám právě expanduje to tělo. To znamená, že se nám nafukuje bříško. A úplně stejně funguje majzena u lidí, kteří právě ten zažívací oheň nemají úplně silný. A proto existují dvě varianty, o kterých bych vám chtěla dneska povyprávět. Pokud je to váš případ, tak vřele doporučuji majzenu nepoužívat. Já ji třeba už doma vůbec nemám, protože je to prostě jenom prázdný škrob, který ano, udělá svoji funkci, že nám to jídlo zahustí, ale tomu tělu až tak moc nepřidá, nedonese za blahodárné účinky. Takže první alternativou, já jsem si tady vzala pytlík, v češtině doufám, že se to bude jmenovat stejně, arorut. Je to taky škrob z kořene, ale nemá takové expandující účinky jako ta majzena. Pokud se vám pravidelně nafukuje bříško právě po majzeně, vyzkoušejte tenhle ten arorut a množstvím můžete použít zhruba jako tu majzenu, jo? Že nezahušťuje ani víc, ani míň. A taky z toho budete mít prostě průsvitnou věc, která je mírně hustá potom, když to teda budete dávat třeba ne do mléka, které je samo o sobě zabarvené. Takže arorut vám vřele doporučuji. Je to alternativa, která vám nebude nafukovat bříško, ale zase na druhou stranu nebude ani působit na to bříško uklidňujícím způsobem, když je rozbouřené. Na tohleto vám vřele doporučuji kuzu. Já už jsem se o tom zmiňovala. Kuzu je taky škrob, ale na rozdíl od arorutu je také léčivý pro ta střeva. Často ženy používají jenom kuzu k zahušťování omáček, různých dezertů a tak dále. Je to naprosto vynikající alternativa, ale je dražší než arorut. Takže pokud máte problémy se střevy velké, tak vám vřele doporučuji jenom kuzu. A pokud malé anebo žádné, tak třeba namíchat arorut s tím kuzu. A co to kuzu udělá? Taky zahustí tu potravinu, ale navíc to v těch střevech má takový účinek, že je vlastně jakoby splaskne. My když ta střeva máme méně funkční, než by měla být, že se nám nafukují, ať už tím, když sníme nějakou potravinu, anebo že jsou prostě permanentně ty sliznice nafouknuté, jo? A tím pádem máme permanentně nafouknuté bříško. Tak co to kuzu udělá je, že tu inflamaci jako kdyby stáhne. Ono vlastně působí velmi sklidňujícím účinkem na ta střeva. Takže pokud víte, že máte tendenci k tomu nafukování bříška, vřele vám doporučuji používat kuzu. Dokonce si můžete udělat i takovou malou medicínku, že si třeba do jablečného moštu rozmícháte. Oni to kuzu poznáte, ještě takovou malou vsuvku. Kuzu poznáte tak, že to jsou takovéhle, já vyndám jeden, takovéhle bílé krystalky. Jo? Nejsou to teda krystalky, jsou to prostě kusy toho kuzu. A podle toho poznáte, že se opravdu jedná o kuzu a ne o nějakou náhražku. Protože jenom to kuzu se prodává v takovýchhle malinkých prostě částečkách. To kuzu, stejně jako jakýkoliv jiný škrob, je nutné nejdřív rozpustit ve studené tekutině, protože aby se vám zkrátka nescucl. A teprve potom v té tekutině, jak je už rozmíchaný, v té studené tekutině, ji přidat do něčeho horkého a tam se vám vlastně zesklovatí, jako kdyby říkáme. Takže to kuzu hodně doporučuju právě
pro lidi, kteří trpí nafukování bříška. A jak jsem říkala o té medicínce, jak si můžete udělat sami pro sebe a nebo i pro děti, to je naprosto vynikající alternativa u dětí, kteří mají třeba horečku, nebo které mají horečku, že dáte jablečný mošt, nejlépe nepasteřizovaný, domácí a tak dále. A vlastně do čtvrt litru toho moštu, který dáte zahřát a začíná se vařit, tak si v jednom, dvou centimetrech ve skleničce toho moštu rozpustíte tak zhruba jednu až dvě lžičky toho kuzu. A když to máte rozpuštěné, tak nalijete tuto směs do toho vařícího se moštu a udělá se vám vlastně takový jakoby řídký puding. A tenhle puding je výborný na sklidnění bříška a u dětí to má nádherné účinky proti horečce, že sráží teplotu u dětí. Takže to bylo použití, jakým způsobem můžeme využít jiné škroby než tu majzenu, která je tak rozšířená, ale příliš blahodárných účinků na tělo nemá.